předpokládám, že po této první skladbě nikdo z vás nepochybuje, že se ocitl na koncertě bicích nástrojů. Ten koncert patří do série koncertů ke stému výročí založení naší školy, který celý ten cyklus probíhá tady v tom našem novém sále a mají všechna oddělení. Když jsme se zamýšleli na podzim nad tím slovem slavnostní koncert, tak první, co nás napadlo, bylo samozřejmě pozvat ty nejlepší absolventy, aby zahráli ty nejlepší kusy a prostě, aby to bylo úplně co nejšpičkovější. A pak nám ale přišlo trošku líto, že by si vlastně zahráli ti naši žáci, kteří zatím úplně nejlepší nejsou. Ale právě třeba díky tomu dnešnímu koncertu můžou získat zkušenosti díky atmosféře tady a vůbec té zkušenosti můžou získat zase další zkušenosti, ano, a nejlepšími se stát můžou. Takže nakonec jsme ten koncert pojali tak, že vlastně takové první dvou třetinách uslyšíte průřez vlastně všemi ročníky, žáky ze všech ročníků, kteří zahrají věci, které studují, a závěr pak obstarají skutečně už profesionálové z řad našich absolventů. Co teda vlastně tady je slavnost dneska? Tak já myslím, že jste to především vy, naše publikum, které přišlo, za to děkujeme a v takovém počtu. A vidím tady spoustu kolegů a rád bych teda v tuto chvíli přivítal také pana ředitele Pavla Maňáska, který je tady mezi námi. A vedle paní zástupkyně dramaturgyně školy Máry Zbořilovou. Spousta kolegů pedagogů, které s dovolením nebudu všechny představovat, aby jsme to nedržovali. A je tady jedna úplně jedna mimořádná okolnost, kterou jste si možná všimli na plakátech, že jsme připravili, a to je vlastně, že jsme ten koncert spojili se srazem absolventů. Je to sraz absolventů napříč vlastně celým tím vývojem oboru hra na bicí nástroje, takže jsme oslovili všechny, snažili jsme se oslovit všechny. Byla to taková detektivní práce s Martinou Pašálem, jsme se do toho pustili a podařilo se nám skutečně dohledat a oslovit úplně všechny. Samozřejmě někdy to bylo smutné pátrání, protože za těch 100 let je tam spousta už absolventů, kteří prostě nejsou mezi námi. Ale v mnoha ohledech to bylo naprosto veselé, protože někomu jsme se dovolali nebo domailovali, reagoval naprosto spontánně, veselé, energicky a vlastně většina přislíbila, že přijede. Samozřejmě do toho přišly různé nemoci, omluvy, teďka poslední dva dny a tak, ale stejně bych teďka rád požádal všechny absolventy, bicí, kteří přijeli, jestli by se na chvíličku mohli postavit.
Thank you.